To ráno mi dělalo obtíže vylézt pár schodů. Zadýchaně jsem se zavěsil do zábradlí a přemýšlel jsem nad mým dalším hostem. Ten totiž zdolal nejedno schodiště, ale takových asi 1 100 000 000 schodiští na celém světě. Radek Jaroš v roce 2006 oznámil svůj cíl. Chci zdolat všechny vrcholy, které mají nad 8000 metrů. To se zatím nepodařilo žádnému z Čechů. Do roku 2012 vystoupil Radek Jaroš bez umělého kyslíku na 13 8000ovek a ke splnění jeho cíle mu tak chybí poslední 8000ovka, K2. Na tu se již v roce 2001 vydal. Radka Jaroše možná znáte z cyklu České televize 13. komnata nebo také z talk show Na plovárně. Radek Jaroš vystupuje velmi často v televizi, rádiu, je o něm napsáno spousty článků. Jaké to je dojít na 13 nejvyšších vrcholů planety? Co se honí člověku hlavou? A jaké jsou Radkovi nejhorší a nejlepší zážitky? To vše v naší ordinaci. Přihlašte se nyní. Zdravím vás z našeho ateliéru zde v Praze, v naší ordinaci doktora Kouče. Já tady už sedím právě teďka z... Jak bych to řekl? No, já když jsem se dneska šplhal z postele, tak jsem myslel, že to nezvládnu. Ale pak jsem se namotivoval tím, že jsem si řekl, dneska tady budu mít toho Radka Jaroše. Ten už vyšplhal víc než teda z postele, než to jsem teda zápasil já. Dokonce víc než nějaký ten kopec v Čechách. Radku, vy jste zdolal 13 8000ovek, je to tak? Je to tak, ale z té postele mě to taky dělá. Taky vám to dělá potíže. Takže vidíte, to, že to je fakt dřina. Jo? Postel 8000ovka, není v tom rozdíl. No, vy jste horolezec a na vás je fenomenální ta věc, že vy jste v podstatě jeden z mála lidí, ne v této jenom zemi, ale na této planetě, který si takhle jako sběratelsky sbírá prostě ty 8000ovky, ty velehory, jo? Nebo jak se jim ještě říkáme, nějaký přízviska? No tak samozřejmě každá z nich má potom minimálně jedno jméno, jedno takový světový a jedno třeba domorodý a z každé strany má taky jiný jméno, jinak říkají z Tibetu, jinak z Nepálu. A to je hned zrovna případ Everestu, který my známe jako Mount Everest, Nepálci mu říkají Sagarmata a Tibetani vlastně Chomolungma. Jo, no, to jsem někde slyšel, to je pravda. No a to je právě ten váš příběh. Vy normální člověk, jako, nebo normální, jestli to jde říct, ale sbírají se sirky, známky, že jo, sbírá se kdo ví co, mince. A vy jste se rozhodl teda sbírat ty 8000ovky, no, takže dneska to máte někde vystavený, jako někde u postele, ty nějaký třeba sošky nebo fotky. Tak my žádný sošky nedostáváme, ani Oscary, dokonce, když jsem chtěl, aby mi zahráli hymnu, když jsem byl jednou v rádiu a ptali se mě, co mi mají zahrát za hudbu, tak jsem chtěl hymnu a taky mi ho nezahráli, protože to má nějaký pravidla snad. A hlavně já, když jsem začínal s horolezectvím, tak jsem vůbec neuvažoval o tom, že se dostanu do Himalájí, na to, že bych jednou lezl na nějakou 8000ovku a o tom, že bych mohl uvažovat o tom, že vylezu všechny 8000ovky, tak to bych lhal, kdybych říkal, že jsem takovýhle sen nebo cíl měl už od mala. Nicméně je pravda, že můj horolezecký život a tím i celý život ovlivnila knížka Himalajští tygři, která vlastně je o dobývání 8000ovek. Takže vlastně ta kniha se stala předlohou vašeho vlastního románu o dobývání. V podstatě jo, je pravda, že vlastně i já jsem už napsal 3 knížky, jednu s dcerou, nebo vlastně 4, jednu s dcerou, která je taková veselá, je to pohled puberťačky a... Na ty hory, jo, že si říká chichichichachacha. Proč ten fotr, party, že jo, proč ten fotr běhá, trénuje, smrdí, když se dá žít po kavárnách a jezdit výtahem, tak to je taková veselá. No a pak jsou to Hory z hora a Hory z hora 2, který vlastně popisují těch 13 vylezených 8000 let. A víte co, to je docela síla, protože... To si člověk ani se nedokáže představit. Jo, tady člověk má tu, že jo, tu Sněžku a tohle teďka si říká pane, jo. Jo, a teďka vy jste vlastně, jako, kde se to by vás vzalo, jako, tak vlastně zdolat to nějaký motiv, byla to ta kniha? No rozhodně určitě ta kniha byla ten první impuls a já jsem začal z pozdě, až v 18. A spíš se byl ze začátku samozřejmě. No tak za Komanče jsme byli nuceni lézt jenom v Tatrách, takže ty zkušenosti s horama tam byly, protože i když ty hory slovenský, Tatry jsou nádherný, drsný,
a těžký, hlavně v zimě, mají specifické podmínky. Je pravda, že to je takový z pohledu světového opravdu směšná záležitost, no, ale krásná. Ale když si člověk stojí v Alpách a vidí ten jeden hřeben a okolo sebe všude prostě ty hory a řekne, hele, tamhle ten hřeben, to jsou Vysoký Tatry, jako jo. A tam je těch Vysokých Tater naskládáno tisíce. Ale fakt to byla škola drsná a ta nás naučila. Pak jsem byl hlavně skalkář, to znamená, že jsem lezl v Srbsku, v Adršpachu, na Prachově a podobně. No a pak najednou jsem se dostal až do Himalají. Pak najednou takový skok, že jo. No a kolik je lidí na světě, kteří vylezli na tolik jako krásných sběratelských kousků? No, v současné době je 13 lidí na světě, kteří mají vylezený všechny 8000ovky bez použití kyslíkových přístrojů, což je ještě takový to důležitý měřítko. Mm-hmm. A další věc, že si myslím, že to není jako sběratelský kousek, jo? Ono to je spíš vůbec horolezectví, je spíš trošku samozřejmě i nějakým způsobem životní styl a životní výzva, jo? Takže ne, že se rozhodnu prostě očkrknu si, vylezu si všechny osmi a očkrknu si to. Tak to neděláte. To úplně, za první to nedělám já, za druhý si myslím, že to nedělá nikdo. Jako jo. To si spoustu lidí dělá v případě Everestu, jo, který už dokázali si to ego zvednout do takových výšin, že potřebují ještě podpořit něčím typu Everest a zaplatí si velký peníz, zaplatí šerpy a prostě jdou na Everest. Ale ten, kdo leze na všechny 8000ovky a leze tam sám vlastníma silama, tak to je trošku něco jiného. Hmm. Řekněte, ono tady je jejich 14, že jo? Takže vás bývá poslední. Poslední a je to ta nejznámější vlastně hned po Everestu, je to K2 a taky jedna z nejobávanějších, protože opravdu je těžká, jak co se týče klimatických podmínek, tak těch lezeckých. No a ne, že bych si ji nechal naposled, v podstatě ona si mě nechala jako naposled, protože já jsem se o ní snažil už 4x a nikdy mě zatím nepustila na svůj vrchol. Nepustila, to znamená, že vás dolala, že jste byl vyčerpán, takže jste se rozhodl sejít? Ne, takhle to taky nebylo, bylo to tím, že jednou jsem se zranil teda v základním táboře, to jsem si tam rozdrtil prst už při stavění podlahy nebo vlastně pro stan v základním táboře a jinak nás pokaždý nepustilo nahoru počasí, protože ty podmínky, které tam panujou, tak prostě nejsou lidem přívětiví. A to musí být docela nepříjemný, víte, že vy vlastně se připravíte celý tým, to potřebuje, je na to potřeba tým, že jo, budete sám. S Baťuškem. No, byl jsem, mám za sebou taky dvě expedice, kde jsem byl úplně sám, no. Úplně sám. A máte to radši nebo ne? Jak je to Radši jsem v partě, jako jo. Jsem radši v partě, hlavně v tom základním táboře. Když tam člověk tráví týdny a někdy třeba skoro 2 měsíce, tak samozřejmě ty parťáci jsou, a správní parťáci jsou ta nejlepší věc, co může být. No, ale potom bejš, je pravda, že i když lezeme za sebou, vedle sebe a podobně, tak málo kdy je tam člověk vyloženě navázaný na laně, tak jak to lidi znají klasicky, to přátelství na laně, protože tady v těch vejškách se leze, že každý leze sám za sebe. Mm-hmm. Že jištění typu Alp anebo těch Vysokých Tater, tak to se tady nedá provozovat. No já si vždycky představím právě to, takový ty filmy, jo, americký, víte, jak tam lezou ty horolezci, jo, nahoru. Cliffhanger, jo, nebo něco takový. Ten se utrhne jeden, tak to takhle to domino, že jo, tak a všichni tam visej na tom provazu. No řekněte, jak je to blízký ta realita těm filmům, co vidíme v televizi? No zrovna Okádovice je pěkný jeden film a poměrně realisticky blízký, takový jak pro horolezce, tak i pro veřejnost, a ten se jmenuje jenom K2.
A pak je film, který zná asi spíš ta většina lidí, a to je Vertical Limit. A to, chtěl jsem říct, že to je dobrý akční film. Není to dobrý akční film, je to akční film. Mm. Jako s realitou to nemá vůbec nic společného. V čem třeba se nejvíc mějete, když se koukáte na ten film? Co vám přijde nejvtipnější? Skoro všechno. Tam taková scénka, kdy ten borec třeba se rozběhne a skočí přes nějakou trhlinu a zasekne ty cepíny tam a začne se. Tak to vždycky vysvětluju, že než by doběhl k té trhlině, tak by byl mrtvý vyčerpáním, jako, protože jenom těch 10 kroků tam udělat jako je neskutečná dřina a tohle je tam prostě science fiction. Jako dřina, myslíte v tom, že to je jako to oblečení těžký, nebo že to je tak fyzicky jako náročný udělat ten jeden krok tam? Jako? Je to fyzicky náročný a samozřejmě ta výbava taky něco váží, ale tam se člověk dostává do stavu, kdy já když jsem byl sám na těch expedicích, tak zrovna z těchto vím velice dobře. Když jsem šel na vrchol Lhotse, která má 8000, ne, na vrchol Manaslu, na který jsem byl sám, tak jsem dělal 20 kroků a pak jsem se musel zastavit a 20krát se nadechnout. A když jsem lezl o půl kilometru vyšší Lhotse, tak jsem těch kroků udělal už jenom 16. A musel jsem se 50krát nadechnout, abych byl schopný udělat dalších 16 kroků. A to se nikdo v žádném filmu nedozvíte tohle. To tam dohužel uděláš 40 kiláků za den. No. No a tak řekněte sám, když takhle jdete, takový to má postup. Není to někdy deprimující, jestli řeknete tak 16 kroků. Mám před sebou 8 tisíc, 16 kroků dechám, 16 kroků. Jo, tak jaký jsou ty vaše pocity? Když si vědomujete ten postup, že to je 20 kroků dechám. Pocity jsou různý. Člověk má čas přemýšlet o sobě, o životě. No, napadá vás něco jako jinačího než tady dole mezi námi, jako když takhle jdete po ulici? Je to rozdíl myšlenek? Jsou takový šťavnatější? Samozřejmě, že v těch horách člověk je většinou sám, nebo prostě s nějakýma nejlepšíma kámošama, tak no a je to taky takový to soužití a souznění s tou přírodou, protože z ní jsme vzešli, pokud jsme teda vzešli z opice a nepřistáli jsme z Marzu nebo něco. Tak je to takový trošku návrat k kořenům a návrat k té podstatě, kdy člověk se snaží souznít a žít a přežít. Mm-hmm. Sedíme v naší ordinaci s Radkem Jarošem, horolezcem. Můžu říct dobyvatelem osmitisícovek? To jo. Rozhodně ne pokořitelem. Pokořitelem. To bychom byli nepřátelé. Jo, nepřátelé. Takže dobyvatelé. My dva bychom byli nepřátelé. My dva bychom byli nepřátelé. Jo, protože já zhorou jako nejsem nepřítel a nechci upokořit. Jo. Když už tak dosáhnout vrcholu, dobít vlastníma silama, ne jako dotlouc, ale prostě dosáhnout na její vrchol, ale... Ale ve spolupráci s horou. Ale v podstatě jako ve spolupracujete s horou. A to mě řekněte mi, Radku, když jste zdolal už teda 13, která pro vás byla nejtěžší? To je strašně těžký jako něco takhle říct, protože každá je vždycky, když člověk se vrátí z expedice, řekne, to bylo nejhorší, co jsem zažil, a pak přijede na další a řekne to zase a zase, jo. Takže... ono záleží prostě přesně tam na těch podmínkách. Já vím, že nejhorší pro mě byla psychicky už zmiňovaná Lhotse, na který jsem byl sám, která má ale společný základní tábor s Monteverestem a je to největší tábor na světě. A já jsem tam odjížděl sám z Čech na tuhle expedici a myslel jsem si, že budu ve společné expedici, že mě přiřadí k mezinárodní expedici, kde bude dva Španělé, tři Nepálci, dva Francouzi a pět Američanů. A že budeme prostě, pro mě, že to bude kurz angličtiny, jako no, dobré. Jo. Kontakty po světě. A tak, no, ale skončilo tak, že já jsem ta organizace, která mi to zařizovala tam, tak mi dala vlastního kuchaře, vlastní stán a já jsem tam byl sám. Jo, a okolo byly stovky lidí a člověk tam bylo strašné osamělení a strašné opuštění. A tam to bylo pro mě psychicky nejnáročnější. Co je taková ta první myšlenka, která člověka napadne v takových podmínkách?
No, ježiš, to první myšlenka, navíc tam to ještě bylo zkomplikovaný tím, že já jsem strašně spěchal, protože jsem chtěl lézt co nejdřív a spěchal jsem tak, že jsem tam byl o týden dřív než náklad z mýho materiálu expedičního a pak jsem tam týden seděl v tom, čem jsem odletěl v Evropě ve výšce 5000 metrů, když to přeženu jako a nemohl jsem nic dělat a to bylo, no tak tam samozřejmě v tom ty myšlenky nebyly vůbec slušný, takže je říkat nebudu. My si říkali, že asi domyslíme, představíme si tu situaci. A tak jak člověk tráví teda ten čas, jak jenom sedíte a přemýšlíte, nebo tam něco můžete dělat, nějakou aktivitu? No právě, že moc ne, protože je to výška už 5000 metrů a jestli v 8000 metrech je třetina kyslíku oproti tomu, co dýcháme tady, tak tady je toho trošku víc, ale už taky ne moc, že jo? A to okolí není stvořený pro vycházky. Většinou je základní tábor na nějakým ledovci a nedá se tam moc chodit. Zaprvé je to nebezpečný, kolikrát ten ledovec je plný trhlin. Ale hlavně prostě ta aktivita tam je slabá. Jako jo, i to tělo má dost v těchto výšce. Takže většinou tam žije na trojúhelníku můj osobní stan, kuchyň a záchod. A tohle se no, tak nějak jako... No vy jste říkal, že máte s sebou toho kuchaře, že jo? Kuchař s váma jde. No. A to se s váma nepovídá jako vůbec. Tak kuchař je nepálec a žijou si tam spolu svůj život. Jako je pravda, že oni mluví anglicky, někteří i špatně, jako, jo, takže... A já teda taky špatně, takže... V té úrovni si popovídáme, ale není to prostě na rozebírání, proč se točí svět doprava, ne doleva, naopak. Ne. Tichá domácnost taková, jo, uvaří, budete spát, že jo, uvaří. No, a stalo se vám někdy s tím kuchařem něco nepříjemného, že jsem měl, máte nějakou špatnou zkušenost? Že třeba nechtěl uvařit, nebo že byl tak unavený, ne, dneska nejíš? No tak samozřejmě taky, to je vlastně pravda, pár případů bylo. Když jsme se vraceli z vrcholu Daulagiri, tak a ještě jsme zachraňovali nějaký lidi a přišli jsme strašně vyčerpaný, už za prvý to bylo po vrcholu 8000, za druhý to bylo po té záchrance a přišel jsem asi jednu noci dolů do základního tábora, strašně jsem se těšil, jak prostě sundám ty boty po několika dnech a jak sednu a odpočnu si a jak strčím nohy do laboru s teplou vodou, protože jsem měl trochu chycený, omrzlý a přišel jsem tam a tam nikdo nebyl, nikdo nás nečekal. Nakonec jsme si museli vařit sami a náš kuchař byl ožralý. Jako. Takže to v tomhle tom okamžiku to bylo hodně jako deprimující. Vy jste říkal, jako zachránili, museli jsme někoho zachránit, tak když jdete na expedici jako sám, tak tam jako máte nějaké povinnosti zachránit ostatní, nebo jak to funguje? Ne, tak to člověk, nebo takhle, v podstatě by to měl mít takovouhle povinnost každý člověk sobě, že jo? No jasně, tak jako, že jo, zavolají vám Američani z ambasády, že mu zachraňte nám toho Jamese, Vojna tak to asi nefunguje, Vojna Reina, jasně. Tak to nefunguje, ale tak vy to jako vidíte... Dostali jsme se k nějakým průserům a myslím si, že je normální, že člověk takový okamžiku reaguje tak, že se snaží pomoct. A tak to musíte trošku popsat, protože já si to nedokážu představit, jako to teďka lezete. A teďka tam vidíte teda někoho, jakože, co se děje, jako toho vidíte, že padá nebo že je unavený? Ne, tady tahle ta záchranka, když jsme se vraceli z vrcholu na Vlágery, byla v tom, že jsme tam našli dva vyčerpaný Španěli, na který se ostatní vykašlali. Až takhle? A slezli dolů. No ono zase, na jednu stranu je to takový, taky, protože jedno z pravidel záchranáře, první pravidlo záchranáře je neohrozit sám sebe. Jo. Mm-hmm. Takže oni to vyhodnotili samozřejmě tak, že lepší, než se do něčeho pouštět a riskovat, tak hajdi dolů, no a tyhle ty ať se o sebe postarají, no, což svým způsobem pravda taky je, no. Já jsem tak rozumnej nebyl a tak jsem tam dva ty Španěle spouštěl z výšky 7500 metrů, nebo jednoho, toho druhého jsem nezvládl, protože člověk, zvládl jsem jenom jednoho, takže jsem ho měl navázanýho na sobě a pomáhal jsem mu dolů a podařilo se mi ho zachránit, no. Jak to sejde k 7000 km? Nebo... Ne, z výšky 7300 metrů
do vejšky 6900, kde potom byl stan tam, a tam jsme ho nechali. To je... Tam byli jeho, tam nám přišel naproti jiný jeho kámoš ze spodu a ten už se o něj staral. Takže bylo zachráněno. No to jste musel mít jako silný, měl jsem nějaký prožitek, jako, nebo se vám to stalo jednou víckrát, jako, že jste zachraňoval vyčerpané horolezce, kteří teda ostatní nechali jako. No zrovna na téhle expedici na Daulagiri, tak se mi to stalo dvakrát po sobě. Dvakrát po sobě. Jaká je tam jako ta rizikovost? Jaká hra má dneška z těch 8000 největší jako údaj jako o tom úmrtí? Nebo... Strašnej... K2 má druhou nejhorší a Annapurna. Annapurna. Tam, když jsme se chystali na expedici a byli jsme ve dvou, tak jsem říkal, hele, na tiskovce K2 má společně s Annapurnou 12,5% lidí, kteří se nevrátili nikdy z vrcholu. A ten jeden novinář říká, hoši, to je 30%. Tak jsem tak kouknul na toho mýho společníka a říkám, ty vole, musíme sehnat třetí. Jo, to za nás vezme dneska. No, ale pak to bylo stejně obyplatný, protože se přihlásil ještě další novinář a říká, hoši, je to 42%. Tak dalšího týmu. Jo, takže, možná musí dostačit nějaká kousiček. Takže no. Už... Vy to platí někoho ještě. No takže, a to vás jako nějak nedrží. To je jak když člověk jezdí autem a nebo jde do války, tak jako si říká, že on je ten, který přežije, že jo. No tak 13. už zvládnu, tak K2 asi vypadá taky úspěšně. Co no, já doufám, že jo. Doufám, že to slyší a ví a že už se na mě těší a že si spolu užijeme. A jako navazujete nějaký takový vztah, jak máte rituál, že třeba navodíte s tou horou nějaký... duchovní propojení. No je pravda, že jednu chvíli jsem, než jsem začínal s takovým lezením, vždycky v základním táboře, tak samozřejmě jedna věc je, že tam děláme takzvaný obřad, který se jmenuje Puja. To se děje v Nepálu, kde je to šerpové, je tam spoustu šerpů, kteří jsou třeba lámové, kteří byli v klášteře, takže to umí a mají jako na to, to oprávnění. A je to takový tradiční pořad na usmíření Bohu. No a v Pákistánu, kde tyhle ty duchovní věci tam nejsou, tak já jsem měl jednu chvilku okoukaný z Gladiátora. Mm-hmm. Jestli jste to viděli, tak on si vždycky promnul ten písek, jako tu zeminu v té aréně. A pak začal ten boj, tak něco takového jsem vlastně okoukal hodně a podobným stylem jsem se tam choval já. Radku, jste říkal, že teda se natáčí film? Natáčí se celovečerní film, který původně měl být do kin dokonce. Do kin. A nebo doufám, že bude. Jo, no tak do kina se přijdeme podívat. A o čem to bude? No, bude to dokument o vlastně té mý koruně Himalája a o tom celým himalajským životě a i nehimalajským. No prostě. A všechno možné. Ty povídky, které se dneska nevejdou. Já. Dobře, vlastně to naváží na to, ten díl, to je jako první filmová ta, jako úvodník, že jo, vás se bude používat. Původně jsem měl jmenovat Horimá panenko, stejně jako jedna z těch knížek, protože i moje dcera do toho měla být zapojená, ale teď z toho vystupuje. Vystupuje vaše dcera. No, nechce se jít do Pákistánu, což se nedivím. Jako, no. Společenský to není dobrý v Pákistánu teda. To jsem měl spíš na Floridě natáčet. A tam to se nejde, že jo. No, víte co, Radku, budeme teď na ten rentgen. Jo. Rentgen spočívá v tom, že já vám položím ty možnosti a vy si vyberete to, co se vám víc líbí z těch možností. Jo, já pojedu rychle a to, co uslyšíte, co vám tam zaduní, tak prostě řekněte. Tak, červená nebo modrá? Dřív to byla modrá, teď červená. Tak, zkušenosti nebo vědomosti? Zkušenosti. Kniha nebo televize? Kniha. Moře nebo jezero? Moře. Léto nebo zima? Léto. Sdílení nebo uzavřenost? Sdílení. Rodina nebo přátelé? špatná volba. No to ještě se žádnou neudělal. Musíte nějakou udělat nejdřív. Přátelé. Klid nebo rozruch? Rozruch. Sláva nebo bohatství?
Prachy. Úklid nebo uklizečka? Uklizečka. Oči nebo ústa? Ústa. Energie nebo fakta? Energie. Mít pravdu nebo být šťastný? Šťastný. Tak, máte za sebou. Dobrý. Jako to jste, já říkám, bohatství nebo sláva a vy prachy. Tak se to pěkně schrnul teda do toho tam, to teda prachy. Prachy jako lepší než sláva. Protože prachy dají, bohatství dává svobodu. Co si budeme říkat? Peníze vám svobodu. Podívejme se, to bylo za nám 13 8000 kasy, to jsou prachy. To mě vysvětlete? No protože jsem si to mohl dovolit i díky tomu, že, díky že jsem měl ty peníze na tom. A kolik to stojí? A podívám se do Tajska díky tomu, že mám na to peníze. Jo. A kolik stojí takový výšlap tam nahoru, jako finančně? No to záleží. Hele, to je jak s autem. Můžeš mít auto za 200 000 nebo za 2 meka a s tou expedicí je to podobně. Takže já si řeknu, že půjdu teda luxusní expedicí s vanou, se zlatýma botama, nebo... Ne, máš lepší servis, můžeš letět někde vrtulníkem, část cesty, můžeš mít šerpy, pak oni mají ten kyslík a takový, jo, to je fakt, je to, no, je to... Kolik stojí šerpy jeden takový? Kolik se hodně berou? Já nevím ani, ale třeba 2500 dolarů mám pocit. 2500 dolarů, to je vyšlap jeden, teda. No, na tu expedici. Na tu expedici, jo. No, to je to nějakých, kolik to je? Je nějakých 30-50 000 skoro. No, takže to prodlužuje, jo, takže když si jich vezmeš pět, jo, tak potom... A jsou šerpové jako hodný, nebo když... Šerpové jsou úžasní lidi, jo, to je národ, který je vysmátej právě, spokojený, veselý. No, jsou to dobří kámoši. A mezi nimi musí mít nejmenší úmrtnost, jo, když jsou zvyklí vlastně na pořád ty 8. No, není to tak právě, že naopak zase na druhou stranu ty komerční expedice používají a oni odvádí tu práci za ně a samozřejmě, že i riskují za ně, takže tu úmrtnost mají taky. Docela dobrou. Hmm. No a tak jsou ty šerpové známí a to je vlastně na všech těch 8000 jsou šerpové, nebo to se nějak... No, tak to... říkám, že šerpové se říká, nebo to je... Šerpové jsou národ nebo etnikum, který přišlo z Tibetu a žije hlavně ve dvou údolích na straně teď nepálský a proslavili se jako vejškoví nosiči a teď to vlastně splývá jako pod pojmem šerpa si každý představí nosiče, ale je to prostě vlastně národ. Je to národ. Tak, pojďme se podívat dál. Rodina nebo přátelé, to byla teda ta krize. Vy jste řekl, myslím, že přátelé. No. Přátelé. Proč přátelé? No, tak zase jako strašně důležitý je přátelství a mít se na koho spolehnout a o koho opřít a komu věřit. No. Kdyby se líbila odpověď jednoho hosta, on řekl, rodina odejde dřív než přátelé. Není to i váš myšlenkový postup. Ale... No tak vlastně by se o tom dalo říct, že to tak je. Jo, ale... tak OK. Uklid nebo uklizečka? Uklizečka, no. Není tak sexy ten uklid, že jo? Lepší je uklizečka. Když je hezká. Je hezká. Máte uklizečku doma? Nemám. Nemáte? No proč nemáte, když chcete? No to jsou ty sny, který člověk smí a má to nesplněný, že jo? A tak nějakou uklizečku, máte k ním vřelý vztah uklizečkám? Nevím, ale možná bych si někdy tvořil. Jestli nemyslíte takový ty jináčí uklizečky, než jako se bavíme ve skutečnosti, jo. Ale dobře, no a jak to máte s úklidem? Mění vás ta 8000 nějakou úklidu? Jako, že jste pokornější třeba k věcem, ale že víc třeba si vážíte a uklízíte, nebo je to tak nějaké jako jedno ve finále? Nebo že si to prostě, to se neřeší tyhle věci v životě? Ne, jako já uklízím, to řeknu blbě, rád. Rád uklízíte? Jo. A i jako 8000 to jde uklízet jako po sobě, jsou nějaké odpadky to asi? Tak jo. Samozřejmě. Jako... Jak to funguje s odpadem tam? To všechno dáte jako do toho sněhu? Ne. Samozřejmě ty věci, které se rozpustí, zmizí a tak dále, ale jinak si ten odpad snášíme dolů sami. Zatěl tam někdo boty? No tak když je pravda, že jsi ve stěně nějakým prudkým svahu a tam máš postavený stán a vlezeš do něj a boty si necháš venku a může přijít lavina a strhnout, tak jako boty, mohlo by se stát jako čistě teoreticky, nebo se možná někomu stalo, ale... Takže jdu spát, dostanu pohoda a najednou lavina, boty pryč.
A já se zbudím a jdu bez bot, no. Tak. No a tak, a jako Španělé jste říkal, že to jsou teda, že jste teda zachraňoval. A ty Španělé jsou jako špatný, jako obecně, nebo to byla náhoda? Ne, to byla náhoda. A tak je nějaký národ, který často tam potkáváte, že prostě nějak jako třeba... No tak srandovní jsou tam, když jsou tam Tajci třeba, Tajci. Jo. Aha. To je sranda, no. Jakože to právě lezu, jo? To právě třeba byl zrovna případ na Everestu, kdy takový tajec si sundal ty boty, že jo, člověk vlezel do stanu a pak ráno vstál, nebo jak by si to bylo ráno a šel ven, tak se protáhnul a měl na nohách jenom tu vnitřní botičku, což je něco jako galoša, a to samozřejmě, no a jel. Jel dolů, no. Jakože se projel. No, projel se, ale... Konec. Nepřežil, no. To je dosáhlý příběh. Jako zapomněl, že v těch botech jako, to nemůže jít na ledovou plochu, no. Takový, a to jsou ty maličkosti, že jo, v tom potom ve finále. No, tak tohle nebyla maličkost. A tak se oni musí projít nějakým výcvikem ty lidi, než je tam pustí? Nebo to prostě, jak si každý chce, tak si vyleze? Tam může jít každý debil. Každý debil. No. Takže jestli se divíte, že se teďka tykáme, tak je to proto, že z Radka a za mě se stali velcí kamarádi. Já teda nevyšplhám ani na kopec, tak vyšplhám všude už skoro, že jo, ale tak v pohodě, ty rozdíly jsou hezký, ne? Jo. Jo. Smějí se někdy lidé? Já? No. Určitě. Směj se jim, říkáš no, si. Jasně. A směj se jim, že nemůžeš plhat takhle vysoko. Ne, no tak i když, ne, kvůli tomu ne, ale spíš se smějou těm, kteří... si myslí, že prostě třeba mají ty peníze, že se tam vyšplhají, protože jim ty peníze stačí. Že to je jako nejvíc, že? No, no dobře, Radku, my vždycky na závěr říkáme nějaké doporučení, nějaké poslání vysíláme lidem. Od tebe se tak jako těším, protože ty, když jsi teda zdolal ty 8000, tak jsem zvědavý, co to právě bude od tebe. Co bys ty nějak doporučil nebo vzkázal lidem? No tak nic vyloženě chytrýho to není, ale myslím si, že to je velice pravdivý, protože já do toho prvního dílu knížky Hory z hora píšu moto, kde je vůle, tam je cesta, což platí nejen o horách, ale o podnikání, o vztazích, o všem vlastně. A do toho druhého, protože už jsem se posunul, a, takže Hory hora 2, Hory z hora 2 mají moto, sny jsou od toho, aby se plnili. A taky si myslím, že to je takový hezký. Tak ty jsi to splnil určitě, že jo? Já doufám hlavně, že si spoustu snů teprve splním. Že splníš, protože jaký je tvůj další sen? Teďka půjdeš do Mariánského sloupu, ne? Se ne, plaveš. To nemusí být jenom tohleto. Jakýkoliv, to nemusí být ani prostě 8000, to můžou být Krkonošská Sněžka, může to být prostě někomu pomoct, někomu něco udělat, nebo teď nemyslím zlomit ruku. Třeba přijít z toho, no, nevím, to říkat. To mě řekni, co je výzva pro muže, který sleze 13 8000. Co je pro tebe výzva teďka v životě? Neřeknu. Neřekneš, to je tajný, to až do filmu. Jo. To jsi teda pěkně sobecky, jako jo. Tady natáčíme před takový jako před promo, jo, do filmu. Ne, tak řekni, tak baví tě takový ty výzvy, takový ty vydělat fakt ty peníze třeba? Jak to ty vnímáš, tady tu kariéru a to všechno? Když... Ale jo, je to pořád stejný, je to stejný, nebo to jiný bez tebe? Jako jestli máš takovou tu tendenci jako být společenský úspěšný teďka? To si myslím, že ne, ale samozřejmě, že to člověka baví, jako jo, být společenský úspěšný, to nebyl jako nikdy to nebyl můj cíl, ale jako... Teď nevím, abych se do toho nezamotal. Jako samozřejmě, že člověka baví být úspěšný, to jo. Jako jo. A baví tě, když někoho motivuješ i ty tím, co děláš, a že ti lidi to oceňujou a třeba to začnou dělat, jo. Ale tak takhle jo. Úplně na závěr. Vnímáš se teďka po vylezení 13 8000 jinačí než předtím? A v čem? Tak nevím, mám vylezených 13 8000, tak v tom jsem jinak. To je všechno, nic víc, to vidíte, nic se neděje ve finále, jo? To vylezete, stazete a nic není jinak. No. A třeba nějaký pohled na život, co ti změnil?
No, to možná už to tam padlo, že jo, samozřejmě ten pohyb v horách jako člověka změní, ne, že se stane lepším, krásnějším, oduševněnějším, to je blbost, to ale... Když jsem viděl fotky, tak se to stalo, ne? Ale fakt jako přehodnotíš některé věci a neřešíš prostě blbosti, jako neřešíš jako spoustou věcí, které člověk považuje tady za důležitý a to musím udělat, to musím udělat, to je nedůležitý. Prostě. To je hora, musím navázat spojení s tou horou, že jo. Radku, a asi lidi zajímá, kde tě najdou v tuhle chvíli. Já vím, že na 8000 za tebou nepolezou, to je moc daleko. Ale oni se tě můžou třeba najít na Facebooku, že jo. Na Facebooku. Na Facebooku Radek Jaroš, taky na těch webových stránkách. www.radekjaros.cz, tam tě najdou. Jo. I informace o tobě, i to, co chystáš, tam vlastně dáváš, koukal se. Já si myslím, že to žije celkem slušně a že furt se něco děje, furt se něco děje. A furt tam něco přibývá a vlastně je tam i seznam, je tam vlastně všechny ty expedice, které jsem absolvoval, ať už ve fotografiích nebo ve filmech. A všechno tam je. Takže pokud chcete se ještě třeba Radka na něco zeptat, teda Radek nás prosil, aby to teda nebylo naraz, jo, kdyby vás napsal hodně, tak by to asi nezvládl. Ty třeba budeš na horách, že jo, teďka mi to budu čekat na odpověď, rok třeba. No, to je možný. Takže můžete se Radka najít. Radku, já ti strašně moc děkuji za to, že jsi dneska přijal to pozvání. Pro mě to byl výjimečný den, výjimečný okamžik s tebou, protože já jsem se cítil, jako bych s tebou všechno, víš, jako šel ty 8000, jak jsi to vyprávil. Já vím, že to je takový lenivý přístup, jo, protože tady sedím v pohodlí, v klidu, ale jak to vyprávíš, tak je to úžasný. A já ti přeju moc úspěchu s tím filmem, aby byste se na to podívali a my se šli do kina. A děkuju ti moc. Jo, já taky, díky, jo. Tak a vy se mějte hezky, přeju vám samozřejmě hezký večer, aby se vám povedlo jenom tolik úspěchu jako tady Radkovi a abyste měli další cíle, protože to je takový ten pohon, že jo. A těším se na vás příští čtvrtek, mějte se krásně a na viděnou.